vozejk, je rychlej jako vítr a silnej jako bejk. Svět s ním chutná zas jak propečenej steak. Život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m a všechno je tak, jak má bejt. To není vozejk, mladej, tohle to je nějakej fake. To je kolo a s tím nesmíš do autobusu. Jo, ten, kdo má kolo, tak musí jít z kola ven, tak s pánem Bohem pac a pusu. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu a je to autobus do stanice Ouha. Ouha. S kolem svým sem nesmíš, máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu řval na celý kolo, prostě si piš, že když s tím kolem i hned nezmizíš, tak něco uvidíš, nestrpím tady žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni. Co máš černý na bílým, není až tak černobílý, pro tebe je to